začátek nějaký úvod, ne? Čauky, já vás vítám u dalšího floristického videa. Tentokrát si uděláme zase věnec. Dá se říct, že letní, když teda video bude asi už skoro na konci leta, se dá říct. Ale myslím si, že potom by se dal třeba předělat i na podzimní. A je to strašně jednoduchý, tentokrát nebude zelený základ, ale uděláme si základ z líka. Takže já mám tady, jak vidíte, vedlínce. Mám nachystané tyhle ty mašličky. Já vám ukážu, jak je dělám. Vezmu si nějaký jakože svazek toho líka. Takhle. Obmotám, klidně z toho nechám i trčet, ono to pak vypadá hezky v tom věnci. Přiložím drát, jenom vohnu. Takhle si to zlomím, vidíte, že mám tady líko, tady drát. A teď už jenom utáhnu. A z toho nám vznikne takhle hezká mašlička. Tak, začneme tím, že si uděláme očko na ten věnec, protože když bychom tam potom měli ty mašličky, tak by to šlo stěžka. A já si dělám si očko, že si utáhnu takhle drátek. Tady si dám palec, protáhnu to znova a tady to takhle utáhnu. Tak. No a teď začneme, je to strašně jednoduchý, ale buďte prosím opatrný, já už jsem tenhle stejný dnes dělala na obchod, tady mám puchyř, tady mám strhnutou kůži, protože jsem držela asi po dlouhé ruce pistolku v ruce, že jsem baká nešikovná. Jak máme ten drát, tak si ho ještě zkrátíme. A pak si dáme lepidlo na ten drátek, kousek na to líko. A musím teda říct, že v tom nemám úplně systém v tom, tam ty mašličky předělávat. Prostě tak nějak, aby se to překrývalo. Buďte opatrní, protože ono přesně to lepidlo potom, když to tam dáváte, ty mašličky, tak ono to proteče tím líkem, jo. A potom přesně vzniknou ty situace, že to máte na prstech a strhnete to i z kůží a poměrně to bolí, už to mám třetí den a nechce se to hojit, protože se formáchám ve vodě. No vidíte, jak to skládám, že dám takhle, prostě aby když tam dáte tu další mašličku, vám vyplněla tu díru a při nejlepším třeba ještě schovala ten prostředek té mašličky. A ten drátek, když to odstřihnu, nechám ještě kousíček delší, že se ho snažím zapíchnout do té podložky, aby to bylo víc upevněné. Tak, máme kouzlo, tada, věnec je hotový. Trvalo to 10 minut. Jenom bych chtěla říct, že jsem se opět spálila, ne tolik. A je na to taková pidi finta, že než jdete pracovat, namažete si ruce třeba indulou nebo nějakým krémem, že vás to tak nezeškvaří, že to jakoby rychleji z toho sundáte, tak to můžete vyzkoušet. Takže věnec je takhle hotový, je takovej dost do šaty, takže já jenom lehce takový ty, co trčej hodně, zastřihnu. Ale ne všechny, mně se to právě líbí. Já jsem si chtěla být kadeřnice. Kdyby to šlo. Tak nechala bych to normálně trčet, ať je to takový letní, no. A tady mám nějakou umělku, tohle si nevím, jestli úplně použiju. Já už jsem totiž jeden věnec dělala na obchod a ten jsem nechala jakoby čistě jenom z květů a teď by jsem tam asi chtěla přidat i něco zeleného. Jinak teda musím říct, že umělý kytky teď už se dělají strašně hezky. Já tady mám na obchodě pár vystavených a lidi si to pletou se živými květy. Tak základ ze zelených listů mám hotový. Teď tam přidám asi tohle. Myslím si, že to je nějaká jakože umělá gypsofila. Opět opatrně prosím vás, když to tam budete do toho strkat, protože to není ani tak o tom, že byste si to kydli na prst, to lepidlo, ale spíš o tom, že vám to proteče, to lepidlo, takže to si dávejte pozor. A tady s těma jemnýma květama to klidně nechte takhle trčet, ať to z toho trošičku kouká, ať je to takový vzdušný. Tak, teď
teď jsme si tam přidali gipsofilu a teď už to jenom dobarvíme těma květama. Hele, asi nějaký ranunculus nebo něco, těžko říct. Nechte si trošilinku delší. Nechte si trošičku delší ty šťopičky z té umělky, ono se vám to totiž do toho základu bude líp píchat. Jinak, já už jsem to možná i říkala, ale kdyby vás jako zajímaly víc tyhle ty floristické věci, tak se mrkněte na můj Instagram. Teď jsem tam dávala, naposledy jsem na sebe nejvíc pyšná, dávala jsem tam smuteční věnec. A to teda musím říct, že ten se mi jako povedl moc. Z toho jsem byla úplně nadšená. Tada! Máme hotovo. Věnec na dveře, myslím si, že ho klidně můžete mít ale i doma na stole, na verandě. Na verandu se po sebe, jaké bylo špatný. Prostě kamkoliv, asi jak uznáte za vhodný. Myslím si, že to je velmi jednoduchý. Nemusíte mít líko, dělala jsem už i podobný věnec ze suché trávy. Uděláte úplně stejný, že máte tuto suchou trávu, tak si to nějak přehybáte, nalámete, uděláte si z toho takovýhle mašličky. Fakt jako možností je spousta, když vylezete ven, dá se to samozřejmě udělat i z dřívek, bude to takový jako víc hutnější, ale bez se nekladou, je to fakt jakoby na vaší představivosti a kreativitě. Tak, to by asi ode mě bylo vše. Jediný teda, co by se chtěla jako pozdravit, nevím, moji kamarádku Nánu. Já ji ani nemusím jmenovat, ona ví. Protože kdykoliv se vydá nějaké video, tak ona mi okamžitě píše recenze na moji osobu, jak jsem mluvila, jak jsem se chovala, jestli jsem se šimrala nosa a tak. Tak doufám, že jsem dneska prošla na Ninko. A to by tam ode mě bylo úplně všechno. Já se u vás někdy stavím, dám si u vás kafe a pokecáme. Já se budu těšit na další video floristický a asi už tomu nemám co říct, protože to říkám vždycky nakonec. Takže mějte krásný léto a čauky mňauky.